Třetí s Krutem od Lieblingskäder a dnes jsem schválně zašel na vodu, která umožňuje chytání candátu. Jsem na Nebesáku, kde je tvrdé dno a jsou kameny. A dneska bych chtěl vyzkoušet, jak je to s citlivostí tohoto prutu při dopadu nástrahy na dno. Vlastně pod tíhou padající nástrahy je špička mírně ohnutá. A jakmile dopadne nástraha na dno, tak ta ohnutá špička se narovná. Tím poznám, že nástraha dopadla na dno, což se stalo teď. Současně se prověsí šňůra. Já teď dvakrát, třikrát namotám. Můžu provést cuknutí prutem nahoru, vytáhnu ji do vodního sloupce. Raz, dva, tři. Šňůra je vlastně pořád naplá, protože je naplá tíhou samotné nástroje, která padá ke dnu, padá, padá a už dopadla. Takže ještě jednou, padá, padá, teď. Padá, špička je ohlá tíhou nástroje, teď. Jo, jde to krásně vidět, ten prut je docela citlivý. Teď. A pokud by dělalo člověku problém, že nevidí pohyb té špičky nahoru, jak se napřímuje po dopadu nástrahy na dno, může se dívat na šňůru. Proto ta šňůra je lepší, výrazně barevná, protože se udělá pytel. Prověsí se. Ne, nechci to utrhnout, nechci. To by byla škoda. No. A je to hezky. Můžete to někdy použít, že když zavadíte nástrahu o dno, vytáhnete kousek šňůry, vypnete a pustíte. A tím, jak ta šňůra vlastně povolí, tak se ta nástraha vyhákne, což se právě stalo teď mně. Což je dobře. Když člověk drží tento prut určený pro lov štik a candátu, co dozovou za hmotností 10 až 50 gramů, tak je ten prut dost tvrdý. Přitom špička je měkká. Proto mě hodně zajímalo, jak to bude, když budu odhazovat nástrahy, které tento prut umí, o hmotnosti 10 gramů. A jak můžete vidět, skutečně ta špička pracuje, ale za ideálních podmínek jde na špičce vidět, že nástraha dopadá na dno. Nesmí ale moc foukat. 10-gramová jigovka, 12,5 cm rybka. Perfektní. Super, krásně napichlá. A jdeme na to. Pořád padá. Nástraha může mít tak 6 gramů a jigovka má hmotnost 10 gramů. A je tady kolem 6-8 metrů vody. Sice fouká, ale jde vidět na té špičce, že se jemně napřímí poté, co nástraha dopadne na dno. Teď se narovnala špička.
dvě, tři otáčky. Padá, padá, koukám na špičku. Teď. Krásně jde na té špičce, vidět, že ta nástraha dopadne na dno. Teď. Tedy prut pracuje velmi dobře. I na to, že se zdá pocitově v ruce velmi, velmi tvrdý. Padá. Teď. Takže prut má výbornou citlivost a vidíte, jak vizuálně na špice, že nástraha dopadla na dno, tak samozřejmě i na té šňůře, která se prověsí teď. Teď. Jakmile fouká vítr, jde velice špatně vidět to napřímení špičky, ten pohyb je velmi nepatrný, protože vítr fouká do šňůry, ta šňůra je prověšená a ten dopad té nástrahy se tak dobře nepřenáší do špičky. A máme další nástrahu, tentokrát větší a delší, je 14 cm. Opět 10 gramový, tentokrát offsetový háček. Zatím ze všech nástrah, které jsem dnes házel, je nejtěžší. A uvidíme, jak to bude vidět na špičce. Teď. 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 Pracuje velmi dobře. Teď. Krásně to jde vidět a to mírně fouká. Teď. Takže zdá se, že tenhle ten prut je skutečně velmi vhodný na chytání candátu z propadu. A je tam. To byl krásný záběr. Jaký malý bobek. Koukejte na něj. Můj první candát na nový prut. Rána byla pěkná. Ten prut je velmi citlivý. Hezky, dívejte, jaký malý candátek. Pěkný. Tak přece berou. Když jsem si tento prut pořídil a nakoupil, střílel jsem naslepo, neboť jsem ho vybral jen podle toho, jak byly avizované jeho hodnoty a popis. A dovolím si říci, že jsem s tím zkoušel odhazovat skutečně jak lehké nástrahy 10 gramů až po ty těžší, kdy jedna měla téměř 60 gramů a přesně jak výrobce popisuje, je tomu skutečně ta. Jsem rád, že v dnešním posledním třetím díle se mi potvrdilo, že s tímto prutem lze skutečně chytat i candáty, a to candáty z propadu, neboť jsem si nebyl jistý, jestli ta špička pracuje dobře. Tedy kdo uvažuje o rybářském prutu na větší vodní plochy, střední až větší vodní plochy, o větší délce, ať má delší odhozovou vzdálenost, může si tenhle ten prut pořídit, myslím, že bude spokojený. Prut jsem si pořídil jenom z čisté zvědavosti a oslovilo mě, že tenhle ten prut má odhozovou hmotnost 10 až 50 gramů a skutečně můžete nahazovat i mnohem těžší nástrahy a chytat větší dravce, jako jsou štiky. Přece jsme něco chytili. Tak je to tady. Perfektně, to vypadá na kapra. Na závěr testování tohoto prutu pak přijde jeho testování v plné zátěži. Jezdí pěkně, to bude kapr. Ten prut má velkou silovou rezervu. Já mu věřím a vím, že
ta ryba půjde ven. Říkám, jestli se mi nepřeřeže šňůra tady od hranu té jámy, tak bych tu rybu měl udolat. Teď se mi hodí, že tenhle ten prut má velmi dlouhé madlo. Opírám si ho hezky o třísla a ten ale jede teda. Ten ale jede. Teď je tak 15 metrů od břehu a jede pořád dál. Tak zkusíme ho otočit. No, má pěknou křivku ten prut. Nevím si říct, že pracuje skvěle. Pokud uvažujete o koupi nového prutu na přívlač, který má silovou rezervu a chcete ho mít jak na sandáty, tak na štěpí, tak si ho pořičte. A jak to takhle škube, tak on tou šňůrou jede přes tu hranu. Teda, ale ten má sílu. A energie má stále hrozně moc. To vypadá na dlouhou přetahovanou. No, zářbetní ploute. Popříček zářbet. Tak je ošilnavený. Ošilnavený. No, kdyby to bylo za hubu, měl bych větší radost, jak to bylo mimo. To by bylo super, že? Tak pojď, chlape. Tu mám offsetový háček. Ještě k tomu. No. Zrušil na závěr. Chlapové. Jsi veliký. Perfektní. A máme ho. Krásný kapr. Vám to ukážu, že mám offsetový háček, abych ty ryby tady nepocekával. A i přesto jsem ho chytl za hřbet. Takže můj nový prut byl velmi otestován. Krásný kapr, lisec, nádherný. No.